Teď. Medúza. Ty máte video, ale nevadí. Vyhráváš album. Ale pořád se to natáčí, takže... Vyhráváš album Bootham MCs. Serem na něho, pojďme na tu baňku. Pane Polášek. Co mi k tomu řekne? Co mi k tomu řekne? Ono řekni něco důležitýho. Že pojďme rozdát. Pět cigaret, nebo co? Může být taky v televizi, já bych chtěl být taky v televizi, dneska jsem vyhrál v pokru a je to úplně paráda. Rozjedem panáky a tenhle? Končí už. Tenhle je úplně vyřízený. Tenhle je úplně vyřízený. Jsem prodal všechny trenky, co mám. Končí.